doby jsem si tam uvědomil, jako v nebi, tak i na zemi, že vlastně všechno, co my děláme tady na té pozemské úrovni v takzvané materii, má svůj ekvivalent v duchovním světě. Když jde operátor operovat, musí si sterilizovat nástroje, musí mít čistý operační stůl, čistý rukavice a vlastně při té duchovní operaci, můžeme to tak nazvat, vlastně musíš udělat to samý. Sterilizuješ modlitbou, čistíš prostě prostor a pak jako pochopíš, že vlastně ten stvořitel všechny ty světy vytváří podle několika základních vzorců. Proto jako malé a velké je si vlastně podobné. Když hodně nazvětšuješ malé, nebudeš vědět, jestli se díváš jako na Hubbleův teleskop, nebo jestli se díváš na nějakém materiální mikroúrovni. Neuvidím vlastně. A zjistil jsem, že v čem je to tajemství? Je ta geniální kreativita, ta geniální kombinatorika těch vzorců, kterých je sice jenom několik základních, a z nich vyvstávají celé světy, celé škály poznání, ale je v tom zároveň klíč, jak pochopit jakoby do jisté míry jako člověk, limitovaný člověk, ten princip té boží tvorby, co je ve hmotě, je v duchu. A pak jako ještě zjistí, že je to naopak, že vlastně nejdřív je to v tom duchovním světě a tady se to vlastně, teď vznikla myšlenka, že já si pěstí protlačím triko, jo, a tady vidíš, ukážu to z profilu, stoč do mě, já jsem z profilu. Mm-hmm. No ty vypadá, že mám prso, nebo že jsem gravidní. Vrať mě zpátky. Děkuju. Jo. Hele, děkuji, na druhou stranu. Podívej se, jo. Aha. To je karma. Ve hmotě. Rozumím, vem si třeba zákaz hrbem. On prostě, když to přeženu a dám takový jako zjednodušený příklad, smál se hrbáčovi. Měl hrbatýho sluhu. Kopal do něj. Smál se, když hrbatý padal ze schodů. A on vytvořil v duchovním světě příčinu, tak jako já jsem teď svým... A on se narodí prostě lozhrbos. Jo. A je to teď jako jenom primitivní ukázka. Mm-hmm. Ale tak, podle stejných zákonů se rodí a zanikají celý světy. Celý kmeny, národy. Jo. A navíc ještě nutno říci, že v tom vesmíru je všechno v neuvěřitelné rovnováze. Velmi... Zajímavá paralela je vlastně rovnováha, to znamená, musí být dualita. Ano. Ale současně se bavíme o tom, že co je, řekněme, pozitivní, negativní. Mm-hmm. Ale to je nějaká interpretace. Přesně tak. Jak tohle z toho pro tebe hraje? No ty jsi to řekl přesně. Zjistíš, že buď se na to díváš z nadhledu a snaží, pěje se, hele, tak když natvrdo. Marta Foučková, když padla taková tam nějaká lanovka v Rakousku a tam schořeli lidi, udusili se v nějakém před pár lety v rámci nějakého lyžařského toho. Hmm. A ona někde napsala, že z karmického hlediska tam byly duše, které jako tam měly být. Strhla se šílená lavina, který tuto jemnou, elegantní, moudrou a laskavou ženu úplně prostě dehonestovali, že řekla, že si to ty lidi zasloužili. Snad i Bulvár o tom psal, že ona je terapeutka, regresní hypnóza, autorka knihy Jsem, Já jsem, jedny z úplně stavebních jako knih, takový Raymond Moody, prostě jako česká. České republice. Přesně tak. České verze, ano. Úžasná dáma. A já jsem s ní pak točil, a on, nebo respektive točil, chtěl točit. A ona měla úplně jako, ona měla hrůzu, že zase bude dezinterpretována. Byla tím jako velice zasažena. Takže ne vždycky jsou lidi připraveni na doslovnou aplikaci skutečnosti, že všechno je v harmonii. Jedna z nejstrašnějších jako aplikací je říct, že z karmického hlediska prostě použít karmický zákon na koncentráky, na židovský osud, říct to pro Boha matce, který zemřelo dítě. No to pak člověk není ezoterik nebo mystik, to je pak debil. Necitlivej, jo. To znamená, že i v tom duchovním učení musíme rozeznávat, kdy a komu jsme a máme vůbec jako právo něco říkat. Ale faktem je, že z toho nejvyššího hlediska se všechno děje v harmonii. Neustálém vyvažování a dovyvažování. Na jedné úrovni je to schořelá mítina v lese a tři stromy, protože ty minerály z toho stromu se tisíckrát rychleji dostanou do půdy, než postupným tlením. A takhle může bouchnout galaxie, explodovat.
pro toho stvořitele je to stejný klíč. My jsme stvořeni z hvězdného prachu, protože něco bouchlo někde. Ale já nejsem příznivec velkého třesku, ale mám teď na mysli prostě vůbec princip toho kosmického prachu. A takže se dotýkáme něčeho nesmírně jako citlivého, co i musíme ukotvovat v sobě krok za krokem. A asi je dobré mluvit o kosmické rovnováze a o karmickém zákonu, ale nedráždět lidi konkrétní aplikací. Na to si musí přijít každý sám. Nestane se jedna vražda, nestane se je... To bych k tomu mohl něco říct. To je teď strašně zajímavý. Já teda teď řeknu něco, když už jsme se dotkli tohohle tématu, co jsem jako nikdy nějak vlastně, o tom jsem nikdy nemluvil. V našich lidských životech jsme neustále vystaveni šípům, jemným jakoby tlakům a jemným vlivům, jak stránky dobra, tak stránky zla. Ale můžeme tomu říct světla a temnoty. A teď si představ, že nad nějakým člověkem visí karmicky, že má být zabit. On má být zabit. Ale ten osud nabízí několik různých možností. Karmicky seš to ty, ne ty. Je to ten člověk, o kterém se někdo další. A ty jsi přiveden k tomu člověku. On tě začne provokovat. A ty máš teď možnost buď naplnit tu karmu. Jsou učitelé, kteří tvrdí, že člověk nemá svobodnou vůli. To je lež. Ten, kdo tohle říká, tak popírá smysl lidského vtělení na zemi. Ty máš šanci aplikovat lásku a říct, strašně mě sereš, ale ve jménu Ježíše Krista, ty čo to vydržím. A pustíš to. A teď zase jsou dvě možnosti. No to je až takhle jako. To je úplně to nejvíc. Jsi v podstatě odpověděl. A teď počkej, a co se dělá? Ten oblák té karmy v tu chvíli buď už si ty ho oslabil tomu člověku a on se manifestoval jenom v tom tvým vzteku a on už nemusí být zabit. A nebo je nebo psáno jest, že má být zabit. Ale v tu chvíli k němu bude poslán další latentní vrah. Ty jim nemusíš být. Ty si vybíráš, jestli ty splníš tu karmu toho člověka nebo ne. A sváně mluvím o vraždě, protože to je tedy nejstrašnější element. Můžeme mluvit o třeba jenom o lži. Jenom o lži, to je taky křivení, to je křivení duchovního prostoru, lež je velmi, velmi špatná věc. Takže to je obrovský tajemství a my lidi si jako myslíme, že máme jakoby ty karmické věci nějakým zásadním způsobem daný. Oni jsou v neustálém živém vývoji. Ty jedeš v autě. A teďko jsou tady i ty síly škádlivý, síly zlomyslný, síly poťouchlý, síly, které mají tendenci ti útočit na volant, strhnout ti řízení, protože jako je to v tom Jobovi, já jsem to teď poslouchal namluvený od Ivana Trojana, to je geniální nahrávka, máme to i na Košárně, kdy vlastně ten Satan se chce smát Bohu, že se mu povedlo strhnout člověka, jakoby ať už s vodem, nebo potěuchlostí z cesty. A teď si vem, že ty řídíš, domníváš se, že jsi úplně chráněný, protože máš zaplacený DPH, dobitej mobil a zimní pneumatiky. Ale ve skutečnosti jsi vystavený myriádě vlivů, kdy ten svět neustále v proměnlivém toku a v harmonii a v symfonii neustále poměřuje, vyvažuje, protéká i tebou, vlastně a na tebe útočí síla strhní volant. Nebo blíží se tamhle nákladák, který má karmicky, protože krade vápno, krade benzín, naftu. A má to do něčeho napřít. A teď se ozve síla. I tam, nebuď pozornej. Zazvoníme, zavolej mu. Teď mi zavolá Sueme, neví proč, najednou si, jo, a já lovím a blížím se k tomu nákladáku. A teď se stane. Proto totiž ty řekl strašně důležitou věc. Proto máme průběžně, co nejčastěji v průběhu dne, myslet na Boha a na andělské. A
ty v tu chvíli uděláš takhle a jenom jako si mi dávala šlehačku na tu palačinku, tak najednou si zase to pošlehoval a ty už si byl takhle blízko a najednou dělal a zase ty takhle uhneš a mineš ho. Nebo jedeš kolem autonehody, ale nejseš aktérem té autonehody. Karma není nějaký daný, kamenný, kanonický status. To je proměnlivá, proměnlivá, neustále, neuvěřitelně živá, jakoby, řekl bych, sloupce rtuti v neustále měnícím se vzájemném poměru. A proto je tak neuvěřitelně důležitý, abychom jakoby byli v přítomnosti, abychom si uvědomovali existenci dobra, existenci světla, protože to je ochrana, to je imunita. Tak jako žereme vitamíny pro tělo, tak máme baštit světlo a připojit. Říkají, jo, otče, děkuju. Stačí říct, otče, děkuju. A jdeš dál. A tohle je obrovsky důležitý a na tohle jsem si tam já jakoby empiricky došel pozorováním těch vláken. Když jsem poprvé uviděl, jak z každého člověka jde myriáda vláken, my tady sedíme a jakoby spolu hovoříme, jakoby teda se pozorujeme, posloucháme, protože nikdo nepáchneme, tak se nevočucháváme, občas na sebe sáhneme, takže ještě jako hmat. Ale to je zdánlivě všechno. Ve skutečnosti to je jedno promile toho, co se mezi náma odehrává. Z tvého solar plexus, bratře, z tvého srdce, Karolíno, neustále vedou nitky, jako mají ty hlemíždi. Takhle to dělá. Neustále se takhle osaháváme. A dokonce nejen, že komunikují centrály, ale komunikují orgány, komunikují, teď myslím pohlavní, komunikují i ty někdy. To je taky dar od stvořitele. Ale teď komunikují dokonce i na té buněční úrovni, to spolu mluví, osahává se to. A přijde čas, kdy budeme mít přístroje, kdy tohle poznáme. Zatím to vypadá jako sci-fi, protože to lidi zatím dokážou vnímat pouze uvozovky pomocí změněných stavů vědomí. Zase, mistři, učitelé, šamani, tohle to dávno věděli, věděli to dávní civilizace a pracovali s tím. Děkuju, že jsem tohle o té karmě mohl říct, protože i mně se to, já jsem cítil potřebu, že toto má být vysloveno. A bylo to ve mně, jakoby, aniž jsem si to uvědomoval, připravené k vyslovení. Skvělý, děkuji. Protože jsem mi odpověděl na několik otázek, které mi běžely hlavou. Ano.